Ruda se napije ze svého piva a říká: vy hezcí kluci, a tím myslel i mě. To máte stejně lehký, kouknete na kočku a hned ji máte. Napil jsem se své dobré whisky a říkám: ksichtu to není. Nezapomeň, že nějaký týpek napsal Leovi scénář, ten se ho naučil a ta porka to má prostě pašti. Ruda mi nevěřil, tak jsem se naštval, dal jsem mu pár typů, triků, vypl jsem televizi a šel jsem spát. Vypil? O půlnoci telefon. Ruda. Říká: Šimone, pak to funguje, seš borec. A já mu říkám: já vím. Takže jsem tady, protože proč bych to měl užívat jenom já a Ruda, pojďte si to užít taky. Mám ruku, ne? Základní jsou dvě věci. Hustý bohoz a ještě hustější scéna. Co se týče bohozu, zapomeňte na Armányho, to je vyšší level a ten vás dneska učit nebudu. Stačí, když budete mít to, co já mám. Pokud na to máte. Omlouvám se za svůj dobrý humor. A důležitá je další věc. Nezapomeňte na to, že ty kočky se chtějí taky bavit. Takže jim ukažte, že jste hustý dancer. Dojděte na diskotéku, stoupněte si na kraj parketu. Nechoďte do prostřed. Zůstaňte na kraji, ať je vidět, že máte dobrý srdce. Na to jsem taky přišel já. Stoupněte si tam, zaposlouchejte se do hudby a mírně zadancerujte. Stačí. Teď je důležitá další věc, přesunete se k baru a prosím vás, neobjednávejte si žádný pivo. Ať je vidět, že ten cash tam je. Kupte si dobrou whisky, otočte si a koukněte si na ty holky, které nás chtějí. Vyberte si tu nejlepší, přesuňte se k ní, ale nesedejte si. Ale nesedejte si. To je základ. Jen tam tak popíjejte. A počkejte, až vás vyzve, abyste si sedl. Většinou řekne něco ve stylu: nechceš si sednout. Pokud si sednete, tak tady sedíte úplně zbytečně. Teď je důležitá druhá věc. Nastupuje hustý scéna. Nakloníte se k ní a opravdu do ouška s klidem Angličana jí řeknete: když já rád stojím. Úplně to rozseká. Ale samozřejmě, ona si tvoj vám nestoupne. Takže se k ní znovu nakloníte a řeknete jí: ale mohl bych si na chvíli odpočinout. Takže teď je důležité navázat konverzaci. Nejlíp to jde přes pití, ale hlavně, prosím vás, neptejte se jí, co piješ. Pokud je před ní kola, no tak asi chlastá kolu. A už vůbec se jí neptejte: dáš si ještě jednu kolu? Taky o keši nic nenaznačuje. Takže se k ní nakloníte a opravdu, znovu do ouška. Co ráda válíš na jazyčku společně s tou kolou? A je úplně jedno, co řekne, většina lepit pije mojito, takže třeba řekne mojito. Mojito. Tak to rád na tom jazyčku poválím s tebou. Ale jestli se zvednete a dojdete pro něj, tak si to zase pokazili. A ty to zapomněl. To je retard. Ale nedivte se, že jsem se ještě nepředstavil. Ne, nejsem hulva. Je to schválně. Dokážete si představit, co to s ní udělá, když jí svoje jméno odveršujete. Asi si říkáte: ne, nejsem básník, to je vysoký level. Není. Dýmuje se všechno. Slunce, slunce, židle, bydle, vozy. Vidíte, dobře se učíte. Takže třeba vy,
Jak se jmenujete? Petr? A já myslím, že tam je někde Petr Matěk. Takže jmenuji se Petr, píš si. A schválně jsem si dneska nevzal svetr, abych dobře ladil tomu tvému body, díky tomu u mě sbíráš kladný body. A až spolu venku na hvězdy pohlédnem, do víru vášně spolu zabřednem. Je vaše. Takže pánové, vy se můžete zvednout a vyrazit do ulic. A co se týče zůstat chtivých dám, tak budu u báru popíjet dobrou whisky. Děkuji.